Čau! Tohle je Terry. A tohle je Maki. Dnes jsme si vytvořili vlastní YouTube kanál. Logicky. Asi to můžete vidět. A společně jsme Terry a Maki, nebo taky Teriyaki. Teriyaki. Jako Teriyaki omáčka každý. Ano, lepší nápad jsme nevymysleli. Počkat, lepší nápad? Lepší jméno. Takže řekněme, že já si momentálně nemoc na Azíně a hodině. Nepřipadáme. Zní trochu jinak. No. Já si jdu pro kapes. Ďábel se vlastně. Sedí si tady. Prosím vás, mě. Pár záleží kapesník. Ano, to je moje oblíbené, to dělám velice ráda. Až mě štve. Tady prostě do hlavy. ASMR. To vypadá však nějaký zelený jelen. Zelený jelen, to jak to existuje? Já o tom teda nevím. Tak ahoj. Teda my nebudeme natáčet asi každý den, nevím, vydávat, protože tolik zase nápadů a času nemáme. Protože ještě musíme dělat věci do školy. Co povinnosti máme Jasně. Ale řekněte, že před budeme vydávat videa. Já bych udělala. Dej, že zase budeš nemocná. Já jsem mluvila. Tak si pro tebe přijdu. A co proti vás vezmu? Můj stěl na palce. A můžu ostat. Takže sníš, jak nějaký. Ale víte, co děláme? Že se mohli dělat, že každý týden dáme. Jo, každý týden bychom mohli aspoň jedno. Ale jenom, že Možná. uděláme tak, že to někdy natáčíme a potom někdy to vydáme. Aby jako každý jako věděli. Každou sobotu? Nebo v neděli? Buď to sobotu nebo neděli. Takže A ještě se domluvíme. Jo, prostě buď to budeme vydávat v sobotu nebo v neděli. Jo. Nešvrlej tady s tím! To taky nech. No přesně tak, tam to hoď. To je naše normální zábava. Asi naši jsme asi chtěli říct, protože už nevíme, co říkat. A tak